Ahoj zbrojováci, v sobotu v 17 hodin hraju svůj poslední zápas na Srbské proti Plzni. Přijďte nás podpořit. Bylo to pro mě krásných 5 let i díky vám. Brňáci vždycky drželi slovo. Že jo, Švanci? Ať se daří a střel do toho znova. Díky. Hraje se v sobotu 20. května od 17 hodin. 2 hodiny před výkopem otevírá fanzona. Po skončení utkání autogramiáda. Přijďte nás podpořit v boji s obhájcem titulu. Jo!